To ne. Nejsem ready. To momentálně na příčáku. Pod novým. Tam jde. Co? To jsou ty rallyovci, víš, oni se tím běhají furt. No, někde Někde ti to běží, neběží za ním. Jsme s autíčkama. Auta máme na té pumpě pod novým. Nezvyk, ty říct, tak proti tomu jsem nikdy nedělal. No, no, já jsem tady. A? No. Nedenní svícení. Pojďte za mnou hnedka. To je moc velký auto. No, Kubo, jeď pomalinku, jeď, Kubo. Kubo, jeď. Tak. Jeď, Kubo, jeď, nebo jeď, po mně. Tak. Malinko doleva, tak. Doleva. Pomalec, Kubo, pomalec. Couvni si, Kubo, jsi z prostředku kopce. Tak. Počkej, to jsme dál, hele. Takhle aby... Akce. Počkej, já musím taky dozadu. My taky něco vážíme, Tak počkej, já si couvnu. Bys nás nevztah mezi vrby, ale. No, to je ono. Tak Kubo, a dopředu. Jeď dopředu. Jeď. Jeď dopředu. Stoj! Už je moc. Kubiku, to vidět, že se to kácí, tak už jsme zastavili. No, je to v prdeli, vole. Jo, tak na to můžeme pát se středou. Hele, stejně nevím, hele, koukej, víš? A stop. Hásky. Musí jenom přidat. Jo. No, malinko cukni, tak. Je to blbý, to přes gumu. A to nevadí, já si... No, hele, napni to. Opačně tu. Dobrý. Teda kluci, jste ší... Ajde. No, je tam. On se zahrabal hezky. Tati, čuč. Já se koukám, jo. Jak to tam normálně... Ty vole. Jeď. Ne. Táhni tady. To utopil. Jo. Pustíme vodu. Tak to vypadá, že Gčko je vyšší, vole. No nevím, tak ale už asi... Se hrabe, vole, dolů. Jak mizí. Jsi tam, vole. Když jsme jeli my, tak jsme se tak museli... A díky, táta už taky chystá, podívej, na potápkový konel. Pepo. To co bývá? No. Tak jsme se jeli... Hezky jede, ale ne. Ten výjezd byl moc rychlej, ty jsem nechci vyfotit. Jsi to byl? Jo. Zapni to, Filipe. Jsi nezapnul výsledku. Jsi to byl celý? To je dobrý teď, jo. Co zapí? Ještě podívejte na něj, jo. Tak to postav tam do také. Třeba jsem moc rozkoregil. Počkej! Budete mít nohy! Nepojedeš to jsou normální. Je tady, ne? Z řidiče, ne? No jo, ty vole. No tak se než ten výjezd, vole, a za... To jede.
vlna je dobrá. Hej, plnej. Točíš? Točím. A tam už je to docela daleko, ten začal. No. Věčku je jako řidič toho penale. No. Tak co? Jo. Pepiku, nad. Nechceš ti tady zepředu? Akce. To vůbec nejde, víš? Tak propuzovalo. Chci? Ať to můžeme natočit i z toho hotelu. To tady jde potom, takhle já jsem potom. Jdem, jo? No. To on je oplák, ty kolo. Ale možná si tím mám. Ne, to je nechat tam Jo, myslíš, že jo? vytáhnout to bokem. Nemaj do mě! Máme z druhé strany vedle tebe. Ty vrátíš, Je zase klid. Bude bych je. Tam půjde stejnou schodě. Ne, tak akorát, hele. Počkej, to chceš ty větší projekt, jo? To je to proto sám, ale já To bys ani neviděl, ty vole. Vy máte jaký boty? To je to sice Hummer, jo? Jako já vím, že ten Hummer vydrží hodně, jo? Ale tak nevím, no. Odkud ti to cáká ven, hele. To z převodovky je. Dobrodky, jak se točí, no? Dobrý, hele, to vypadá jak vodní čerpadlo, hele. Teď ti cáká na druhou stranu, a když je opačně. Jsou už dobrý. Ale když jde dopředu, tak to cáká doprava, a když dozadu, tak doleva.